Ahoj, vítejte u dalšího velice speciálního vývojářského streamu. Společně se mnou dneska je tady Petr Kolář, který vede brněnský tým Ashbourne Games. Ahoj Petře. Ahoj všichni. Je mi velkou ctí, že můžu Petra, sobě reprezentanta tohoto šikovného týmu, plného šikovných vývojářů, přivítat tady u nás ve studiu, aby nám ukázal a předvedl v praxi novou chystanou českou historickou strategii Last Train Home. To je titul, o kterém vás pravidelně informujeme na Vortexu, takže věřím, že vám zdaleka není neznámý. Naopak jsem přesvědčený, že teďka u nás na tomto streamu a v chatu se sešla řada lidí, kteří tuto hru vyhlíží, těší se na ní, vyhlíží ten přesný termín, protože není tajemstvím, že Last Train Home dorazí do stanice ještě v letošním roce. Mm-hmm. A na vás, na hráčích, pak bude, aby ten vlak titulní dorazil i do zdárného cíle a aby vy jste samozřejmě uspěli. Já musím zdůraznit, nejen, že jsme ti tedy samozřejmě vděční, že jsi přijal tohle pozvání a že jsi vážil cestu k nám a aby si zastoupil i svý kolegy nebo reprezentoval jejich práci, ale že tenhle ten stream je i z našeho pohledu mimořádně exkluzivní, protože vy jste tu hru tímhle způsobem ve streamu prezentovali zatím jenom jednou, pokud se nemýlím. Tak, no. To bylo předevčírem na vašem vlastním speciálním streamu, tak říkají vašeho vydavatele a vašeho studia, takže pořád jedna z prvních vlastně šancí vidět to v akci, když nepočítám samozřejmě trailery. Každopádně díky moc, je to pro mě velká čest být tady s váma, protože aspoň můžu ukázat, jak se ta hra hraje a s vámi je to vždycky super. Jo, já věřím, že se vám to bude líbit, už vás nebudeme dlouho zdržovat, přepojíme vás do hry, z kontextu pravděpodobně pochopíte něco, o čem jsme už mluvili v minulosti, a sice, že s vývojáři jsme v kontaktu, vyměňujeme si nějaké informace a že tuhle hru máme už nějakou dobu k dispozici, takže možná z nějakého povídání tu a tam, když by vám to přišlo nápadný, tak ano, ta hra byla už nějakou dobu, vlastně docela dlouho na tomhletom počítači nainstalovaná, určitě víc než rok, takže jsme měli možnost sledovat, tak se postupně rozvíjí. Já v tuhle chvíli nás přepnu do hry a tebe vlastně požádám, abys to tady odstartoval. Můžeš to pustit? Díky, Petře. A jakmile to naskočí, tak vás sem hodím, tak abyste všechno viděli a slyšeli. Ten důvod, proč to děláme takhle, je, abyste nebyli ochuzeni o nejen úvodní loga, ale i úvodní animaci. Ale zdůrazníme to, co tady musí samozřejmě zaznít, že hrajeme rozpracovanou verzi. Je tomu tak. Možná jste si všimli, že jsme vydali i takzvaný story trailer, který měl ukázat tu úvodní animaci, jaká byla předtím. A tady máme ještě novější verzi, která je vylepšená. Naši grafici na tom hodně dělali, aby to bylo ještě lepší a zábavnější pro hráče. Možná myslím, že je víc než žádoucí, aby ty si, Petře, vlastně řekl, jaký byl, a teď nejde o to číslo, my plus minus sledujeme, aby hráči skutečně pochopili, že to není jako finální verze, ale že to ani není nějaká early access verze, že to je prostě build, který máte vy jako výváři k dispozici a musí teda všichni brát ohledy na to, že tam narazíme na věci, které nejsou kompletní, jako je, že není hotový celý dubbing, že nemusí být hotový možná ani kompletní. Ten textový překlad, to nevím, to ti nechci podsouvat. Přesně, to říkáš. Ten build, který tady máme, tak to je něco, co můžou hrát i lidi, kteří jsou v uzavřené betě. Takže už máme i nějakou uzavřenou betu, konkrétně druhé kolo té uzavřené bety. A je to rozpracovaný build. Je to build, který ještě má spoustu věcí, které tam chybí. Co se týká českého překladu, co se týká českého dubbingu, který tam není zatím vůbec. V tomhle ohledu je to všechno rozpracované a v nejbližších týdnech bychom měli dostat veškerá data k tomu, abychom to mohli dostat zpátky do hry. Je v tom menu, tady, kde se nacházíme v hlavní nabídce, něco, co chceš, respektive můžeš ukázat třeba jako tu encyklopedii průvodce, nebo je naopak něco tajný, můžeš nás tím trošku províst? Já bych vypíchl tady asi dvě věci, encyklopedie a průvodce samozřejmě taky, ale hlavně v nastavení je tam možnost změnit si obtížnost, a to poměrně drasticky, ať už třeba si nastavit tu správu vlaku, a jak náročné to bude pro hráče, nebo i modifikátory pro ty mise. Čili je možné si zapnout, že člověk nemůže používat ten taktický pohled, to zapauzování, nebo třeba když mu vojáci padnou, tak v tu chvíli můžou hnedka umřít, nemůže je třeba zachránit. A v tomhle jsou samozřejmě i nějaké pomůcky typu možnost zastavit si automaticky hru, ať už při správě vlaku,
nebo potom i v misích. Jo, je vidět, že to je docela komplexní, podobně jako už se i rozšířily ty možnosti nastavení grafiky, myslím v rámci těch vašich buildů. A mimochodem, jestli nás tam ještě na moment vrátíš, tak si myslím, ne vůbec, tady v tom obecném nastavení by lidi mohlo zajímat, že máme jazyk textů čeština, jazyk dubbingu immersive a to immersive, to teda takhle vy označujete ten, řekl bych, budoucí finální dubbing, který se bude skládat z nejrůznějších jazyků, reálně odpovídajících tomu, jaký národnosti je ten mluvčí. V podstatě ano, s tím, že čeští a slovenští vojáci mluví česky a slovensky. A pokud tam dojde k nějakým rozhovorům, tak ty taky budou česky a slovensky, i když tam budou ruští mluvčí, ale v misích tak tam člověk bude slyšet ruské vojáky mluvit rusky, nebo spíš pořvávat, nadávat a podobně. A když už je řeč o té češtině, myslím si, že stojí za zmínku skutečnost, která už není tajemstvím, a sice kdo se stará o český překlad, když to tak řeknu, protože ta hra primárně vznikala v angličtině, tak kdo je vaším lokalizátorem? Naším lokalizátorem nebo lokalizátorem, který to dělá primárně pro THQ Nordic obecně češtiny, je Filip Ženíček, který i hrdě prohlásil, že se mu to líbí, co jsme šťastní, protože to kvantum textu, které tam je, je přes 100 000 slov, takže v tomhle hledu má dost co dělat, aby to všechno přeložil. A pokud vím, tak už většinu věcí má přeloženou a teďka už zbývá jenom mu dodat nějaké poslední dávky věcí, které jsme dodělali do hry. Filip je kapacita, takže myslím, že tato informace bude hráčům taky dělat radost a našim divákům, minimálně těm, kteří se o český překlady zajímají víc do hloubky, a těm určitě to jméno nebude neznámý. A pokud jde o tu encyklopedii, ukážeš i něco z ní? A co se týká encyklopedie, tak některé části, třeba tady to příběhové pozadí, tak to se bude postupně hráči otevírat. V téhle verzi je to už otevřené. Jak vidíte, je to zatím všechno anglicky, protože ty překlady se k nám ještě nedostaly zpátky. A dozvíte se něco i o vlaku, o jednotlivých vozech v něm, i o lokomotivách, které můžete otevřít. Jsou tady i různá vozidla, se kterými se setkáte ve hře v těch taktických misích. Dozvíte se i něco o legionářích jednotlivých, jejich životopisy, nebo i o protivnicích, čím se vyznačují, jak vypadají. Jasně. Pro vaše vojáky můžete zkontrolovat, jaké jsou možné bojové role a i role ve vlaku. A můžete si podívat i na zbraně, které vaši vojáci používají. Dobrá, tak jo. Já jenom z té role trochu vystoupím, aby jsme tady nedělali tajnosti, protože Zdeněk tady řeší jednu věc. Pokračovat, myslím si, nestáhl ty audio. Jo, jasně, ano, Zdeněk. Jasně. Vám bude cinka trošku. Jasně, tak možná se tady ozve nějaký zvuk, protože Zdeněk si musí něco stáhnout, ale tím se nenechte vyvíjí z míry a každopádně to nijak neovlivňuje tvůj počítač, takže my si můžeme podívat ještě na toho průvodce, pokud chceš. A co se týká průvodce, tak to je něco, co se hráči taky bude otvírat v průběhu, a s tím, že jsou tam různé nápovědy toho, jak se hra ovládá, a co se dá používat za možnosti v misích, a dokonce i jednotlivé dovednosti, které používají role, mají své vysvětlení, včetně nějakého videa, vysvětluje to, proč danou dovednost použít, v čem je vlastně dobrá. A tady tohle je zase něco, co se bude hráči otevírat průběžně, tím pádem hráči uvidí ve chvíli, kdy budou mít poprvé danou dovednost v misi, tak se můžou podívat, jak to opravdu použít v reálných podmínkách. Super, tak jestli je to tady pro tuto chvíli všechno, tak myslím, že se pomalu můžeme pustit do nové hry. Ta premisa, tohle samozřejmě můžeš potvrdit a začít s novou cestou. Ta premisa je nepochybně naprostý, drtivý většině z vás jasná. Příběh československých legionářů, inspirovanou skutečnými událostmi, kteří ale v pomyslným posledním vlaku se snaží překonat Rusko a dojet bezpečně až do Vladivostoku, tak aby se dostali domů do svých nově svobodný vlasti do Československa. Přesně tak. A s tím, že ještě když spouštím hru, tak kdybych ji spouštil poprvé, tak si můžu nastavit zase nějakou tu obtížnost. A stejně tak, když znova spouštím nějakou kampaň, tak v tu chvíli si to můžu všechno nastavit. Takže zkusit do toho asi. Super, pustíme se do toho. Nebojte se, věřím, že máte řadu otázek, některý možná už se v chatu objevily, ale pro plynulost tohoto streamu na začátku jsem se rozhodl nechat mluvit hlavně Petra, případně to pokládat svýma dotazama. Řada těch otázek bude zodpovězena, či byla zodpovězena už v průběhu vlastně automaticky, organicky tím, co jsme si ukázali, a dojde teďka i řada i na ty vaše dotazy. Ideálně, když mi je budete adresovat s takovým tím prefixem, s tím zavináčem Vortex, aby v chatu se mi označili, tak samozřejmě se mi z nich bude s nás orientovat, nemělo by
padnou v zapomnění, ale že i zástupce studia Ashborn Games máme přímo v chatu, takže některé ty dotazy a otázky samozřejmě můžou být odbaveny přímo tam. Určitě. A je tam spousta možností, kdy můžu čekat na stisk klávesy, takže klidně se i ptejte a v průběhu se budeme snažit odpovídat. Teďka vzůru do hry. Tak Honza se ptá na otázku, kterou jsme samozřejmě řešili i spolu už několikrát, a sice konzole jsou do budoucna v plánu, jak to s nima vypadá, je možný, že budou či nebudou? Teďka se soustředíme jenom na vydání na PCčko, uvidíme, jak ta hra bude přijata. Ve chvíli, kdy bude přijata dobře a hráči si to budou kupovat, tak samozřejmě konzole je nějaká možnost do budoucna, není to však něco, co by bylo zaručené. Rozumím, tak nechci říkat, že to je automaticky stejný případ, ale nedávno vyšli Jagged Alliance 3, vydával stejná společnost, THQ Nordic, taky původně PCčková verze, výváři mu byli dost podobní jako ty, nic neslibovali, ale mám pocit, že říkali, že by je konzole zajímaly skoro okolností, tento týden byla konzolová verze oznámená, tak budeme držet sami sobě, my hráči, si palce a vám, aby se to prodávalo, líbilo, povedlo a nám, aby tedy byla i třeba ta možnost v budoucí. Je to dáno i tím, že Last Train Home je v podstatě nová značka, takže THQ Nordic pochopitelně neví, co toho očekávat. Je vidět zájem hráčů, třeba na základě wishlistu nebo toho přidání do seznamu přání, jak se to říká česky na Steamu, tak jako je vidět, že zájem je. A na druhou stranu musíme ještě vidět, jak se tohle překlopí do nějakých reálných prodejů. Rozumím, že nějaká opatrnost je na místě. Tak konec konců, i kdybyste ten příběh československých legií v Rusku neznali, tak v tom intru lecos bylo řečeno, tady taky máme tu postavu toho historika, který nás uvádí do toho kontextu. To může být důležitý nejen pro ty, kteří se třeba z historii tolik nezajímají, ale právě zejména pro zahraniční hráče, kteří třeba nemají ten kontakt tak jako my Češi a Slováci a není to, že je to naše historie, takže k tomu logicky máme blíž, ale pro spoustu lidí to může být zcela neznámá kapitola dějin. Přesně tak. A dokonce i pro spoustu lidí tady je to neznámá kapitola dějin, jak jsme zjistili. Jasně, to je asi možný, že to tak skutečně je. Tak jo, vzhůru tedy do první mise. Ono to tempo, já musím říct, pokud mám zvolenčit nějaký svůj dojem, ten vstup je skutečně jako poklidnej, pozvolnej, ta hra vás tom jako nijak nekoupe, není to tak, že jste vržený do prostředek událostí z hlediska jako toho, že je to drama, tak samozřejmě ano, ale herně se to začne na sebe ty mechanismy teprve nabalovat. A nutno připomenout, že teda hra se skládá ze dvou částí. Ta jedna, to jsou mise, ve kterých ovládáte přímo nějakou svou jednotku, tak jako teďka. Ta druhá mezi jednotlivými misema je vlastně cesta toho vlaku a správa toho vlaku a jednotlivých vagónů, ale jedno může souviset s druhým, pokud je o třeba, jak bude za chvíli k vidění, získávání nějakých zásob a podobně. Přesně tak, obě dvě ty části jsou poměrně hodně provázané, protože ve chvíli, kdy se něco vašemu vojáku stane v misi, ať už je to něco pozitivního, jakože získá nějaké zkušenosti a podobně, nebo i negativního, že se zraní, tak jsou to věci, které potom ve vlaku můžete nějak řešit. Pokud získají zkušenosti, můžete zvýšit jejich úrovně v jednotlivých rolích. Pokud se zraní, tak je potřeba to zranění samozřejmě vyléčit. A ve chvíli, kdy o nějakého vojáka přejdete, tak v tu chvíli samozřejmě ten voják už je pryč na pořád. Nebo ta vojačka, samozřejmě. Proto máme jak legionáře, tak i legionářky, což je asi největší odchýlení se od reality, protože ve chvíli, kdy vojska československých legií bojovala, tak nebylo možné, aby ženy byly legionářky. Na druhou stranu máme potvrzené různými prameny, že ženy opravdu v bojích byly i na bojových pozicích, čili v tomhle to není nějaké vzdálení se té realitě, spíš jsme jenom potvrdili to, co se historicky dělo. Taky si pamatuju, pokud jde o ty vojáky, že jedna z otázek, která se byla v chatu předtím, ještě než jsme začali streamovat, se týkala toho, jestli ty vojáci jsou vytvoření váma, pevně daný, a to je možný si vytvořit vlastního vojáka, upravit ho a podobně. A ono i díky tomu, že tam máme nějaké životopisy těch vojáků a každý ten voják má nějaké nejen vlastnosti, ale i schopnosti a dovednosti, tak jsme přikročili k tomu, že všichni ti vojáci jsou námi vytvoření. Hráči si mohou samozřejmě vybírat, které vojáky budou používat v misích, které budou používat ve vlaku a případně pak, které zanechají někde na Sibiři, ale
jsou to vojáci, které jsme vytvořili my. Na konci hry potom, když doputují do Vladivostoku, tak se jim ještě navíc otevře nějaká další část životopisu, která řekne, jak tito vojáci v podstatě jednali po válce a jak pokračuje jejich příběh. Jak to s nima dopadlo vlastně. To je docela pěkný nápad. Samozřejmě jenom pro ty, co přežijí. Ano, to je nutná podmínka. Pak se objevila třeba od Milana v chatu otázka na sběratelskou edici, jestli něco takového bude. Tohle je něco, co ještě řešíme s THQ Nordic. Co se týká nějaké digitální sběratelské edice, dá se předpokládat, že něco takového uděláme. Vzhledem k tomu, že THQ Nordic plánuje i fyzické kopie, je možné, že některé z nich budou sběratelskými edicemi, včetně nějakých bonusů. Pak se Subo ptá na datum vydání, jak už bylo řečeno, hra vyjde letos, přesný datum vydání zatím není a ptá se na cenu, tady myslím 40 eur? Přesně tak. 40 eur, taková to, jak to tady říkáme i označujeme to za sympatickou cenu na Vortexu, to je ten termín, který používáme. Na naše je to, myslím, necelá tisícovka, nebo tisícovka. Not to mention causing diplomatic incidents that endanger our new republic. Tady ze začátku hlavně sledujeme nějaké rozvinutí toho zasazení hry, aby bylo jasné, v jaké situaci se legionáři nacházejí, protože oni byli v poměrně tíživé situaci i tím, že museli zůstávat na pokyny provizorní vlády neutrální, tím pádem nemohli zasahovat. A v tomhle případě třeba viděli vojáky Rudé armády, jak odnášejí zásoby, ale kvůli tomu, že musí zůstat neutrální, tak nemohli samozřejmě zasáhnout. Tady mám nějaké cvičené cíle. Vycpané čarodějnice. Vedlejší úkolů. No mně se líbí, že i z dialogu těch jako členů té tvý jednotky vlastně vyplývá, jaká ta situace je, ale i to, že prostě můžou mít jako rozdílný názor na to, jak se má dál postupovat, nebo jak se mají třeba v té situaci zachovat. Luke se ptá, jak moc tlačíte na marketing, přijde mu, že hra má malý dosah a hodně lidí ve světě to přehlédne. Jako na základě toho, kolik bylo přidání do toho listu přání, nám to až tak nepřijde, protože v tomhle dokonce i náš vydavatel THQ Nordic byl spokojen s tím, jak k tomu dochází. Na druhou stranu je pravda, že ten největší zápřah, co se týká ze strany marketingu, teprve přijde, kdy budeme víc propagovat tu hru. Máme připravené ještě další upoutávky, i včetně nějakých částí, které jsou hrané, které víc budou vykládat, o čem je celá hra, o co se jedná a podobně. Teď jsem dokončil misi, dostal jsem za to nějaké zkušenosti, které se mi rozdělí mezi moje vojáky a tím pádem podle toho, kolik vojáků vyšlo do mise, tak tolik dostanou i zkušenosti ti jednotliví vojáci. Čím víc pošlu vojáků, tím méně zkušeností dostanou a tím je větší šance na to, že my si splním úspěšně snažení. A taky se tam na konci udělují nějaké vyznamenání v určitých misích, tady to teda přesně teďka tak nebylo. Do jaký míry bys řekl, že to rozhodnutí o tom vyznamenání, protože to činíš ty jako hráč, ovlivňuje další vývoj těch událostí? Je to výrazné, protože ty zkušenosti, které dostanou vojáci za ta vyznamenání, jsou značné. A tím pádem rychleji se dostanou k tomu, že jsou na maximální úrovni v té dané roli a tím pádem můžou používat i nějakou další roli, protože ty dovednosti, tak ty, některé z nich je možné používat napříč rolemi a ve chvíli, kdy voják se dostane na tu maximální úroveň v dané roli, tak se mu otevře nějaká speciální schopnost, speciální vlastnost, která mu zůstává, i když je v jiné roli. Takže třeba skauti, tak ti potom umí ten tichý pohyb, který je normálně pomalejší, dělat stejnou rychlostí jako normální chůzi. Čili v podstatě běhají, ale běhají přitom potichu. Tak to se samozřejmě hodí už podle popisu, je to patrný. Tady právě ještě vysvětlujeme to pozadí historické, tu nutnost být neutrální. Tady je vidět, že Maximilian Drab, možná někteří z vás znají toto jméno z rychlých šípů, tak ten má nějakou vlastnost, která ovlivňuje to, co v tom rozhovoru říká, nebo později tyto vlastnosti ovlivňují i nějaké možnosti přímo ve hře.
ty podobizny těch vojáků nejsou úplně jako náhodný nebo úplně jako fiktivní. To jsou všechno členové vašeho týmu? Velká část členů našeho týmu je ve hře, vzhledem k tomu, že těch vojáků je tam okolo 80, tak tolik členů týmu nemáme. Spousta z těch vojáků jsou jenom fiktivní, ale velká část jsou právě členové týmu, přesně jak říkáš. Hezky. Tak a vyrážíme dál směrem na Moskvu a na Vladivostok. Uživatel s přezdívkou ATS chválí tu cenu, že je to naplnohodnou tu hru bez mikrotransakcí, výhodná cenovka. Zajímalo by ho, jestli se chystá nějaký DLCčko, ale to je možná předčasná otázka. Tohle je něco, co také musíme vyřešit v závislosti na tom, jak bude ta hra přijatá. Ve chvíli, kdy ta hra bude přijatá, tak že se dá očekávat, že budou hráči chtít i nějaké DLCčko, tak samozřejmě s radostí ji uděláme. A ve chvíli, kdy to přijatí nebude takové, tak nemá smysl dělat DLCčka. Teď jsme v části toho vlaku, my sledujeme tu krajinu z dálky, ale ty můžeš přizumovat, a to ne na tuhle úroveň, ale dokonce až na úroveň jednotlivých vagónů, a pak následuje teda ta zpráva případně toho přesně vlaku. Přesně tak. A s tím, že teďka přijíždím do vesnice Sukiniči, takže tam mě očekává další mise, protože zásob jsem nezískal v té předchozí misi dost. A potkávám tady generála Morozova, se kterým se budu ještě asi nějakou dobu potkávat, to tak vypadá. Major Gazdík je k němu velmi nedůvěřivý. Jak vidíte, je tam poměrně hodně vyprávění, které si můžete potom ve hře pročíst v češtině, nebo můžete samozřejmě v angličtině. Objevila se taky v chatu otázka, jestli se objeví nějaká demo verze na Steamu. Já vím, že jako to není nic, co by vám bylo cizí, tohle téma, nebo že byste o tom nepřemýšleli. A s tím samozřejmě do nějaké míry počítáme, že pro hráče, kteří si třeba nejsou jistí, jestli to je tahle hra bude pro ně, protože jako ta kombinace misí a managementu může být pro někoho třeba náročná nebo nedostatečně lákavá, tak s demo verzí počítáme, že bude možné si to vyzkoušet a potom až si tu hru koupit. Jo. A tady vyrážím do druhé mise, mám tady nějakou chatu, ve chvíli, kdy už budu později ve hře, tak mám i možnost tu chatu si upravit, a tady na začátku zatím tu možnost hráči nedáváme, aby to nebylo příliš složité, jenom hráč pochopí, že je potřeba nějakou chatu mise vyslat. Takže vyrážíme do druhé mise. Na druhé straně to, že ty vyrážíš se čtveřicí, neznamená, že se se čtveřicí vrátíš, a teď nenarážím na případné ztráty, což je samozřejmě taky riziko, ale ty můžeš dorazit ve větším počtu, než jsi odešel. Je to tak, a vzhledem k tomu, že vyprávíme o nějakém fiktivním posledním vlaku, znamená to, že předtím tam mohly být nějaké další. Zapomněl jsem, že to byla česká klávesnice. Jo, když tak si ale můžeš přepnout samozřejmě. Protože nevýhoda toho, když mám léčení na Z-ku, je, že Z-ko někdy jinde nejsem zvyklý. We're Czechoslovak legionaries on our way to Vladivostok. Can you tell us what happened here? The Red Army came for recruits and provisions. We told them to leave. Já už jsem to párkrát slyšel. Ano, ale dej si prosím, ano. Já jsem se zbytečně odpůzoval, až teďka mi to došlo, že tady byly devět těch otázek. A docela samozřejmě jako logická, rozumná otázka, Subo se trochu obává za vás, jestli nemáte strach s tím nadcházející silný sezóny, přece jenom bude toho vycházet prachy nadcházejících měsících, říká. To je pravda, na druhou stranu myslíme si, že ten žánr, ve kterém my jsme, je poměrně velmi specifický, že takových her nebude vycházet tolik. Samozřejmě najdou se lidi, kteří se těší na Call of Duty, kteří se těší na Assassin's Creed a podobně. A na druhou stranu to nejsou jediné hry, které jako vycházejí, a myslím si, že a budeme bojovat spíš o hráčský čas, než o hráčskou peněženku, a i díky tomu, jak jsi říkal, že cena je do nějaké míry sympatická. Mm,
To je zajímavá otázka, mě to ani nenapadlo, ale Milan se tam, jestli se budou překládat jména vojáků pro lepší třeba pochopení přijetí v zahraničí, anebo budeme pyšní na česká jména, asi budeme pyšní na česká jména. My jsme pyšní na česká jména. Tak, tady vidím nějaké protivníky, takže připravím tady i jiného tlumočíka, který nabídne zpěsenou palbu. A protivníky jsem rychle vyřešil. A je potřeba počítat s tím, že tady na začátku ty v těch prvních dvou misích zejména je to hodně skriptované pro to, aby hráči se naučili, co s tím dělat. A v pozdějších misích už je ta volnost ať už hráče nebo i protivníků větší, což ostatně za chvilku sám doufám uvidíš. To je pochopitelný, že pro ty základy a pro to obeznámení je trochu vedení za ruku vlastně vhodný, tak aby člověk, až bude mít plnou volnost, tak věděl, co a jak může používat a znal všechny ty své možnosti. Tak, já se tady přesunu do krytu a vidím tady nepřítel taky v krytu. A zkusím vzít tady puškaře, který vyběhne na steč, zatímco ostatní jej kryjí. A podařilo se, steč byla úspěšná. To je jedna z těch speciálních schopností, protože každý ten voják má, teda, jak si o tom mluvil, to je nějakou specializaci, přesně něco tak. Umí, u někoho najdem granáty, a tady třeba jako v tomhle případě. Tady je ta steč. Přesně tak. Bionic Charge Skill. Understood. Co když vojákům dojdou náboje, ptá se Danny? Když vojákům dojdou náboje, tak musí používat pažbu pušky. Jakoby to ostatně udělají i normálně. Nebo musí doufat, že najdou nějaké náboje tady po cestě. Teďka tady mě Barbara Hlavota upozorňuje, že je tady spousta nepřátel a že bych mohl zkusit se k ním připlížit. Takže vezmu tady nejdřív právě puškaře, proto ten má pasivní schopnost rychlonožka, takže se dokáže rychleji dostat k protivníkům. A když to náhodou nevyjde, můžu použít právě tu steč. A tady vidím, že protivník se dívá do údolí, kde má další dva kumpány, kteří jsou u ohníčku, takže se o něj rychle tady postarám. A přesunu celou svou jednotku tady sem mimo jejich výhled. A teďka je otázka, jak vyřešit tyhle dva. A buď to můžu zkusit nějaký synchronizovaný zabití ze zálohy. A nebo využít to. Granát. Nebo nesynchronizovaný granát, nebo využít tady krytu. Mm-hmm. Jako těch možností je víc. A co z toho bys chtěl vidět? To tak já mám pocit, že už to párkrát hrál, takže možná budeš vědět nejen, co je efektivní, ale co je i třeba efektní, nebo co je vděčné na pohled, nebo co bys nám. Tak granáty jsou skvělé vždycky. To... Já právě myslím, že s granátem člověk nemůže udělat chybu. O tom žádná, má to drobný problém. Nemám tady nikoho, kdo má granát. Aha, tak tím jsem si odpověděl tuto otázku. No, protože bych střílel z krytu, protože oni tam moc krytý nejsou, tak dobře. Věřím, že i tvoje početní výhoda ti... Připravím se tady, vzhledem k tomu, že jsem právě v tom plíživém režimu, v tichém režimu, tak teďka moji vojáci nestřílí, jinak už by dávno spustili palbu. Mm-hmm. Zkusím vzít mezi tím tady ještě zvěda s tím puškařem. Kteří se tady ještě s medičkou připlíží, tak. A využiju toho, že mám tady ten taktický pohled, kdy můžu zastavit hru. Takže řeknu ty puškařové, zautočí na jednoho. A zvěd, tak ten nejdřív se kousek stáhne a potom zautočí na druhého. Tak a mezi tím ještě pro jistotu ostatním povolím palbu. Ne. Dobře, tak povolím palbu a uvidíme, co bude rychlejší. A rychlejší bylo to zabití než ta palba. Čistá práce. Přesně tak. Já trošku omlouvám se s tím, že Y není tam, kde jsem zvyklý. Tak. No, myslím, že na výkonu se to nijak nepodepisuje, nebo minimálně neviditelně. Tak, získáš opravářskou sadu, což potřebuješ teda, jak tomu se dostal dál po cestě. Přesně tak. Je to patrný zcela. Tady opravím most. V rychlosti opravářskou sadou. Pokračujeme. Mě zajímalo, jestli koleje vedou přes autentická místa a pokud ano, jsou vizuály terénu a třeba i vesnic uspůsobená dle reálných map? Naši mapaři hodně vycházejí z reálných map, s tím, že do nějaké míry samozřejmě věci, které tam jsou, kondenzují. Čili ve chvíli, kdy
hráč třeba dorazí do Omsku, tak tam je slavný kostel, který je samozřejmě vidět i v misích, ale okolo něho je zastavba přizpůsobená těm herním nutnostem. Takže nenajdete tam přesně uličky tak, jak jsou okolo daného kostela. Na druhou stranu uvidíte tam ten kostel, uvidíte tam nějaké další památky, takže ten, kdo tam byl, tak to asi pozná. Říkal jsi, že chceš nějaké výbuchy. Pamatuješ si to dobře? Pamatuješ si to správně, tohle místo si taky vybavu, tady to vybuchuje jedna radost. Tak tady mají sudy s výbuštinami. Tak neopatrně to rozmístili, takže ano. Jako kdyby prosili o to, že se to má stát. A těch výbuchů v téhle misi bude ještě více, jak asi můžu prozradit. Vojáci se zatím přesouvají k mostu. Tak my si osvojíme další schopnost, tedy nutnost porozhlédnout se ve větší vzdálenosti, aby si nepadnul do nějaký pasti. Přesně tak. Podíváme se tedy, co tady je. A průzkumník vidí, že je tady spousta protivníků. Mm-hmm. Takže místo toho, abych na ně naběhl, tak to zkusím naopak, protože oni se pokusí naběhnout na mě, tak se na to připravit a vzhledem k tomu, že mám tady kulomečíka, tak ten se pokusí, ne, tady takhle, natáhnout tady, připravit si palebnou pozici a protivníci už se předpokládám blíží. Svět tady všechno sleduje, blíží se tady hromada protivníků, kteří když mě viděli, se rozhodli i tak to vzít na steč. Správně tam jdete, dobře děláte, jen pokračujte. A tady ještě někdo utíká. Ale viditelně komisár na druhé straně se rozhodl, že ho radši zastřelí. A já mám možnost tady použít dělostřelecký vůz, který mám ve vlaku. Mm-hmm. A tady už je chudák protivník mrtvý. Takže zkusím tady dělostřelecký vůz. Tohle je úplně pěkný, že tam dojde k tomu jako vlastně kontaktu s tím vlakem, že se tam zjeví zdánlivě odnikud, ale že tam jako vidíme, že je to přece jenom ten vlak, který nějak zprostředkoval ten tady ničivý útok. Tak, nesmím zapomenout, aby její kulomečík si zbalil svůj kulomet zase a mohl vyrazit, protože když má kulomet rozložený, tak nemůže nikam jít. A tady jsou vidět i ty morální dilemata, nad kterými museli vojáci hloubat, protože tady sice jsou nějaké zásoby, ale jako je to fér to vzít, i když mrtvým civilistům. No a teď mi řekni, když to vezmu jako hráč, protože hráči často ten herní svět vnímají, tak to nemyslím ani jako pejorativně, tak jako dvourozměrně, ty věci jsou tady přece pro mě jako pro hráče, vyplývá z toho nějaký potenciální negativní postih, když jako v vozovkách budu obírat civilisty, byť třeba mrtví, anebo tohle není něco, co by se mi vymstilo. A v téhle konkrétní misi ne, tam je to jako vedlejší úkol pozbírat to, a proto úkol celé téhle mise jako dějový je a doplnit si zásoby na cestu do Moskvy. Já jsem taky nepřemýšlel, když jsem tuhle misi hrál, že bych jako to měl nechat ležet ladem, naopak jsem si říkal, hlavně nikdy nic nezapomenou, zavizovat to všechno. Chápu. Tak a tady podíváme se, jestli tady náhodou není nějaká past na konci. Tak, past tady není, takže se můžeme pokusit se vrátit zpátky do vlaku. Opatrně postupujeme a jak je vidět, tak v misích většinou je nutné potom dorazit do nějaké oblasti, ze které se potom vojáci vrací zpátky do vlaku. Teďka už celou svou chatu mám úspěšně připravenou k odchodu. A jak jsi říkal, tak na konci můžu rozdělit medaile až 3, čili se hodí mít spotřebováky přeživší. A samozřejmě můžu rozdat ty medaile i in memoriam, což mi sice nepřidá nějaké zkušenosti u toho mrtvého vojáka, ale může to být zajímavé pro hráče opravdu si vybudovat, protože každý ten voják má potom seznam vyznamenání, které získal, a je to vidět potom třeba i na hřbitově. Mm-hmm. Tady je vidět, že opravdu příbytek
těch zkušeností je velký. Protože se dostali do třetiny další úrovně a ještě navíc získali povýšení. Ještě se objevují na chatu zajímavé otázky, třeba od Honzy, jestli je možný splnit misi bez boje, například se vyhnout nějakému přímému střetu, nebo je třeba vždy vyčistit celou oblast daný mise. Asi jsou tady určitý mise, které to ani neumožňují se tomu střetu vyhnout, přesně, ale jsou tak. Tam situace, kdy teda můžu být nějak defenzivnější. To možná za chvilku uvidíme v té misi, kterou doufám budeš hrát ty. To se tomu asi nevyhnu. Kdy budeš moct použít jakýkoliv přístup, budeš štít. My v tomhle dáváme hráčům maximální volnost, můžou jít opravdu na steč přes minové pole pod rouškou denního světla, anebo naopak se rozhodnout místo toho se proplížit okolo protivníků a jenom splnit ty úkoly, které tam jsou. Občas tím úkolem je samozřejmě někoho zabít, ale občas je to jenom získat různé věci, čili v tomhle ohledu není potřeba té konfrontace. Později ve hře mi to přijde i výhodnější protivníky spíš obejít nebo potichu zlikvidovat. Samozřejmě to ale znamená, že to hraní bude delší. I už tak lidi, kteří to zkoušeli, se dostali k tomu, že to hraní jim zabralo přibližně 40 hodin od začátku do konce. Tak, říkal jsem, že tady jsme získali nějaké schopnosti a dovednosti s novými úrovněmi a zároveň s tím byli i někteří vojáci povýšení. Tím, jak získali novou hodnost, tak získávají i takzvané body atributů, čili můžou rozdělit mezi jednotlivé vlastnosti, mezi jednotlivé atributy při každém povýšení nějaký bod. A to povýšení dá buď to tento bod atributu, nebo jim to dá bod, aby si vzali nějakou novou schopnost, novou roli, omlouvám se. No a pak se třeba Onky ptá, jestli ten český dubbing už je hotovej, kdo to vlastně bude dubovat a tak. Jo. A co se týká českého dubbingu, teďka probíhají ještě v pondělí, pokud vím, byly poslední dotáčky, čili tu už jenom čekáme na dodání a s tím, že jsou tam ještě nějaké drobnosti, které je potřeba dořešit. A třeba jednu z rolí, kterou potkáte ve hře později, ale která je poměrně výrazná, hraje i pan herec Karel Dobrý, čili přímo jeho dubbing tam uslyšíte. Tady jsem třeba získal nějakou pasivní dovednost a tahle pasivní dovednost je, že mám kontrolovanou dávku, takže střílím kratší dávky, ale mám větší šanci na zásah. Tohle je něco, co si můžu, nemusím vzít, záleží to na tom, jestli to chci používat, tady takovéhle pasivní věci. Tady jsem získal zase možnost tichých kroků třeba. Magdaleně zvýším inteligenci, protože, nebo intelekt, abych byl přesný, protože to zvýší její zdravotnické schopnosti. A obratnost tady pro Maximiliana se mu bude hodit při střelbě, nebo při odlákávání protivníků. V boji naštěstí nebyl nikdo zraněn, ale jinak mám tady zdravotnický vagon, kde můžu třeba vzít právě Magdalenu, dát ji tam a nechat ji dělat další lékárničky, nebo vynalézat, tady teď na to nemám dostatek surovin, může vynalézat třeba lepší lékárničku nebo něco takového. Potom jsou tam vozy, jednotlivé vozy mužstva, které už jsou tady pěkně vylepšené. A je tady i skladový vůz, který má velkou kapacitu. Máme tady i dělostřelický vagón, takzvaný Orlík, který pomáhá samozřejmě v té misi ve střílení, ale je možné je použít i na nějakých událostech v průběhu. A samozřejmě se musím starat i o lokomotivu, protože ve chvíli, kdy přijdu o lokomotivu, tak pro mě hra končí. A v lokomotivě, tak tam je jak dělník, který se stará o házení lopatou, tak je tam i řidič lokomotivy, který ovlivňuje to, jaká je rychlost vlaku. Čili ať spotřeba, tak i rychlost vlaku je ovlivněna podle schopností mojí posádky. Na té cestě čekají tě
nějaký rozcestí, nebo jako nějaká nutnost se někdy rozhodnout? Rozhoduje se hráč v podstatě skoro pořád, ale máme tam i dvě rozcestí, kde je možné si vybrat buď severní nebo jižní cestu. V prvním případě to znamená buď bojovat na území, které je více nebo méně kontrolované Rudou armádou, a v druhém případě potom jet chladnější nebo teplejší cestou. Ta teplejší cesta znamená, že tam hráč zažije víc válečných událostí, zatímco ta chladnější, tak ta bude výzva na ty pro suroviny přesně tak, pro tu možnost správy vlaku. A tady, protože jsem ani v sukniči nezískal dostatek věcí, tak mě major posílá tady do Kalugy, blízké vesnice, ať tam něco udělám. Takže já si tady dám waypoint, aby mi vlak zastavil za mostem, mezi tím se můžu kochat, jak to okolo mostu vypadá, a potom tam vyšlu nějakou posádku, ať jde obchodovat do Kalugy. Musím samozřejmě dávat pozor na to, abych nespotřeboval moc staminy. Jak je tohle česky? Nevím. Nějaký odpočinek, ano, energie. Abych nespotřeboval moc energie těch jednotlivých vojáků taky. Takže já si tady zruším tady tuhle jednotku a vyberu si novou, kterou tam pošlu. A s tím, že můžu využít toho, že vojáci mají různé vlastnosti, jakože třeba chamtivost, tak ta zvyšuje ceny během obchodování, zlepšuje ceny během obchodování, což vzhledem k tomu, že jdu obchodovat. Není to dobrý člověk, ale určitě umí smlouvat. Ano, přesně tak. Takže samozřejmě to má nějaké důsledky i v dialozích a podobně, ale pošlu tedy dva lidi, kteří opravdu umí dobře smlouvat, a pošlu s nimi třeba tedy Alžbětu. A pošlu je tady do Kalugy. V tomto případě teda neovládáš ty vojáky, nebo nesleduješ je přímo, sleduješ to jenom na této jako mapě. Přesně tak. A tu zastávku musíš skutečně jako učinit, nebo je podmíněná ta zastávka tím, že ty jako jsem nastavil ten waypoint. Ten vlak ani nemusím zastavit, jenom ve chvíli, kdy jako s tím vlakem odjedu, tak oni to budou mít potom daleko, takže já jsem je tam zastavil spíš kvůli tomu, jo, aby měli nějakou krátkou cestu. Tady vidět, že jim už ujíždím vlakem, takže zase vlak zastavím. Můžu i zrychlit čas, aby tam došli rychleji. A když jsem došel do Kalugy, tak tady mám nějakou událost, kterou můžu, nemusím vyřešit. A v podstatě to je jenom otázka, jestli se chci zeptat na nějaké příběhové detaily v tomhle případě. A potom, protože mám za úkol tady se promluvit s obchodníkem a něco koupit, tak nakoupím suroviny, které se budou hodit na cestu. Tak, vždycky se hodí mít palivo. Já chápu, že je to taková, zejména pro výváře, skoro až kacířská myšlenka. Ty jsi mluvil o tom v souvislosti s tou demo verzí, že si to někdo bude chtít dosahat, jestli mu vyhovujou obě ty části a že třeba někoho může lákat jenom jedna, tak omluv mou naivitu, ale asi není možný zautomatizovat nějakým způsobem nebo zjednodušit významně jeden či druhý režim pro případ, že by někdo řekl, mně se tak líbí ta správa toho vlaku, já bych ho rád manažoval, ale nechci třeba bojovat, nebo já bych rád jenom bojoval, ale ten vlak mě tolik neláká. Poskytnete takovému hráči nějakou pomoc? Automatizace jako taková tam není. Na druhou stranu hráč si může nastavit různé obtížnosti, jak jsem ukazoval. Jasně. Takže jako pokud se nechci starat o správu vlaku, tak si snížím, kolik se spotřebovává jídla a paliva, což udělá velký rozdíl. Tak abych nebyl tak jako tlačený do toho mikromanagementu. Stejně tak do misí můžu říct, že protivníkovi vojáci mě nezraňují tolik, moji vojáci zraňují protivníka víc, a hnedka to bude samozřejmě jednodušší. Přímo nějaká automatizace, tak to je něco, s čím jsme nepočítali. Já chápu, že by to do značné míry popíralo myšlenku té hry, protože ta je z něčeho složená, spíš trochu předjímám nějaký teoretický dotazy, které by se objevit mohly. Přesně tak. Proto jsem nazbíral dostatek bylinek, tak tady můžu zkusit se naučit dělat lepší lékárničky, takže to potom obnovuje víc zdraví a i ve vlaku, a můžu pokračovat dál směrem na Moskvu. Tak, vlak nastartoval a vyráží vpřed. No i Vladimír to teďka komentuje na chatu slovy, že to je vlastně jako celkem komplexní. No, mě nezbývá než souhlasit, určitě ano.
Jako mám shodou okolností, že téma automatizace se, aniž by to byl ten důvod, proč se na to píš, ptám, řešilo i v chatu. Mm-hmm. Takže jsme vlastně k tomu super dospěli zrovna v ten moment, kdy to i mě napadlo, protože mi to přišlo takový, jako, že se to může nabídnout. Mm-hmm. A Pavla Vokáče by zajímalo, jestli bude hru schopen utáhnout Steam Deck. Případně zda už jste to zkoušeli a zda i z hlediska třeba ovládání to je komfortní, anebo se člověk musí smířit s nějakýma ústupkama. Mm-hmm. Tohle je něco, co jsme primárně zkoušeli díky THQčku, protože oni to poslali na vyzkoušení na různých hardwareových specifikacích a v tomhle ohledu Steam Deck by to sice měl utáhnout, na druhou stranu to hraní jako takové není na Steam Deck jako uspůsobené, je to ovládání dělané na klávesnici a myš primárně, takže v tomhle ano, dá se to i na Steam Decku hrát, ale nebude to asi tak komfortní, jak by člověku strategii na Steam Decku očekával. Chápu. Zase ve chvíli, kdybychom dělali nějakou konzolovou verzi, tak to samozřejmě znamená, že i to ovládání na Steam Decku bude potom komfortnější. Že by to z toho benefitovalo, protože tak, samozřejmě ano. Tam by byla předtím ta nutná úprava pro ten gamepad. A něco se mi tady porouchalo na vlaku, a tak ho nechám zastavit, abych zjistil, co to je. A porouchala se mi tady lokomotiva, takže musím někoho poslat upravit. Dám tam tady dva lidi a mezi tím mi major doporučil vyrazit tady a natěžit nějaké další suroviny, využít ten čas, protože to bude chvíli trvat, než ten vlak opraví. A čili do lesa můžu poslat nějakou jednotku. A udělám tady zase novou jednotku, protože do lesa se mi asi bude hodit mít nějakého bylinkáře. A bude se mi hodit tam mít nějakého lovce, takže to využiju a vezmu sebou a zase třeba Alfreda, ať se projde. A s tím, že je poměrně zásadní rozdíl mezi těma dvěma místama v lese, tak tam platím tou energií a mám výsledek v podstatě hned. Zatímco u jezera, tak tam energii neplatím, ale trvá to nějakou dobu, než ty ryby naloví. Mm-hmm. Takže tohle je nějaké rozhodování, které později je důležitější. Jako momentálně tady máme těch bodů jenom pár, ale ve chvíli, kdy jich hráč na mapě bude mít víc, tak musí nějak se starat o to, aby jednotky byly schopné ještě dál fungovat. Tady je vidět, že někdo už je unavený, Magdalena, která byla předtím v misi a teďka tam zkoumá. Takže v tomhle ohledu je potřeba i se starat o únavu. Mm-hmm. A na druhou stranu, pokud budu jenom dělat věci, které mě stojí čas, tak můžu velmi rychle dostat do situace, kdy nepřátelé budou vědět pozici mého vlaku. Protože ten vlak, když někde stojí, tak se to postupně můžu dozvědět. Mm-hmm. A to může samozřejmě znamenat, že na mě budou dělat různé útoky. Tady jsem vyrazil do lesa. A Maximilianovi se podařilo použít jeho dovednost lovec, takže chytil něco navíc. A Antonín je bylinkář, ale bohužel Alfred, tak ten, jak je chamtivý, tak si dal nějaké bobule a snědl bobule, které jsou jedovaté. A ještě si přitom vyvrkl kotník. No tak to ale skutečně popletat. Takže je vidět, že získává nemoc. Jasně, získal nemoc a ztratil nějaké zdraví, přitom vymknul kotníku a je aj vidět, že normálně bych získal 24 jídla, ale díky tomu, že Maximilian je lovec, tak mám víc jídla. Normálně bych nezískal žádné bylinky, ale že jsem tam potkal bylinkáře, tak zase jsem získal aj víc těch bylinek a můžu toho využít vždycky, když posílám nějakou jednotku, tak se hodí se podívat, kdo benefituje z jakých věcí. A můžu rovnou tu stejnou jednotku poslat tady k jezeru. Mezitím už je i opravená lokomotiva, takže si přejdu tady sem, zastavím kousek od jezera, aby to potom neměli daleko. Můžu teďka zrychlit čas, abych se k jezeru dostal rychleji. Jakub píše, hra vypadá skvěle, mohu se zeptat, co by se stalo, pokud bych vyslal jednotku například jako zde do vesnice, ale s vlakem jsem jim ujel. No. Předpokládám, že o takovou jednotku přijdu.
Přesně tak. Na konci každého segmentu tak se pro jistotu ptáme hráče, jestli hráči chtějí jako jednotky, které tam mají nechat, jestli chtějí nechat i úkoly, které mají rozdělené, tak jestli o ně chtějí přijít. Čili je tam nějaké varování pro hráče, na druhou stranu, pokud se hráč rozhodne, že někoho nechá, je to pouze hráčské rozhodnutí a v tomhle ohledu není asi hráčům úplně pomoci. No, může ten vlak couvat? Vlak couvat nemůže. Já si to myslel. Aspoň ten náš. Jo, tak jsem to myslel. Myslel jsem ten právě ve hře, jakože bych někoho zapomněl a pak bych si řekl, on vlastně půjde hrozně dlouho, tak já couvnu. Budou muset tu cestu dojít. Zase ve chvíli, kdy jednotka je mimo obraz, tak ukazujeme, jak je vzdálená, abychom připomínali hráčům, že vlastně něco postrádá. Ano, postrádá tady nějaké vojáky. A tady už u jezera. Bohužel toho moc nenalovili, ale aspoň něco, nějaké jídlo. Takže pošlu jednotku zpátky. A s tím, že můžu si nastavit automatickou pauzu ve chvíli, kdy se dokončí třeba takováhle činnost, nebo kdy se dokončí cokoliv, takže nebudu muset sledovat všechno, ale hra se mi zastaví a řekne mi, aha, tady jste dokončili a můžete pokračovat dál. A samozřejmě kvůli tomu, že Alfred byl nešiká, vyvrkl si kotník, tak by se asi hodilo poslat ho do zdravotnického vagónu. I když teda za to, že ujet, možná spíš přikládat uhlí. Ano, přesně i tak. I s vyvrknutým kotníkem. Tak. Pošlu tedy Alžbětu, ať ho vylečí třeba. A dáme tam i Magdalenu, ať léčí dva. Snad to vylečí rychleji. Tak. A postupuju dál na Moskvu. S tím, že mění se i doba dne. A což se projevuje jak graficky, tak i nějakým střídáním nějakých šicht, čili je tam denní směna, noční směna. A je potřeba mít dostatek vojáků na to, aby obstarali případně obě dvě směny, protože ve dne někdo řídí, v noci řídí vlak někdo jiný a ten, co řídil vlak předtím, tak ten většinou odpočívá. Samozřejmě může se pokusit daného vojáka přetěžovat, aby a řídil obě směny, ale potom bude vyčerpaný a dlouho nepoužitelný. Filipko chválí skvělou hudbu, celkově atmosféru, jinak spousta diváků se na chatu vyjadřovala v tom smyslu, že vám samozřejmě drží palce, že se jim to líbí, ačkoliv jsem nečet takovýhle ohlasy jednotlivě, tak bys měl vědět, aby si z toho měl patřičně dobrý pocit i tvoji kolegové, že třeba jako tady XP kód, když začíná se mi ta hra čím dál víc líbit a podobně takovýhle ohlasů se tam objevila celá řada, je vidět, že je to jeden z projektů, který čeští a věřím i slovenští hráči poměrně podrobně sledujou a proto i ten zájem a spousta otázek. Co se týká hudby, tak jsme samozřejmě se snažili udělat nějakou hudbu, která bude kombinací melodií, které jsou typicky české, a slyšíte tam různé melodie, třeba ze Smetanovy Mé vlasti a podobně. Něco už jsme měli v tom traileru, že tam se takhle úplně rozněžnili srdce mnoha hráčů, nejen nutně Čechů a Slováků, kteří to poznali, všiml jsem si, že i u nějakých zahraničních videí se objevují ohlasy nějakých lidí ze zahraničí, prostě někde ze světa, kteří psali pozor, tady je nějaký úryvek, famous Czech composer a tak, a upozorňovali na to. Tohle nám poskytlo právě studio Dynamedium. Vybírali jsme mezi více studií a tohle dokázalo právě nejlépe zachytit tu atmosféru. Jsou tam nejen české věci, ale jsou tam i různé ruské motivy, občas zaslechnete balalajku a podobně. Takže je tam i ten stesk po domově v tom cítit. Myslím si, že co se týče hudby, tak Dynamedium udělali skvělou práci a to, co tým Ashburn Games udělal, co se týká vizuálu a podobně, pořád ještě na Unreal 4, myslím si, že to jako bohatě
to stačí a ukazuje to krásnou hru. Souhlasím s tebou, nicméně když zmiňuješ Unreal Engine, vybavuje se mi jedna z otázek, kterou jsme v tu chvíli nestihli přečíst, a sice, že se někdo z diváků, mluvím se, že nevím, kdo to byl, ptal, jestli jste nepomýšleli na upgrade na Unreal Engine 5 nebo po vydání. Nepochybně jsi si jako vývář všiml, že někteří výváři v poslední době tohle říkali, že buď upgradeovali, anebo právě, že po vydání až dodatečně, že upgradeujou. Tohle je něco, co jsme reálně neřešili, protože Unreal 5 pomáhá zejména akcím, které jsou z pohledu první nebo třetí osoby. Ve chvíli, kdy z takovéhle vzdálenosti vidíme bojiště, tak veškeré ty nové technologie, které tam jsou, Nanite, Lumen, jsou krásné, ale nejsme schopni je dostatečně využít. Já jsem tady počkal, protože Alfred už se uzdravil, ale teďka asi můžu předat myš a klávesnici tobě? No, můžeš to zkusit, i když přece jenom nejsem si jistý, jestli proplynulo z tohoto zážitku není jednodušší, když budeš ovládat ty furt, ale můžeme to zkusit nějak společně. Já si to jako zaovládám, ale samozřejmě tvůj mentoring je neustále na místě. Protože jako ty první dvě mise takty jsou více skriptované, zatímco tohle je už první, řekl bych, opravdová mise, která ukáže tu volnost, s jakou hráči můžou přistupovat ke hře. Čili v tomhle ohledu bude lepší, když si to vyzkoušíš ty a uvidíš, jak to vypadá. A diváci taky uvidí, co to obnáší. Jo. Takže jdeme do toho, jo, říkáš. Přesně tak. Já si tady jenom trošku posunu tuhle klávesnici, abych tady vytvořil manévrovací prostor, ale tak trochu jako improvizovaně se jenom nahnu. To jinak tohle je právě to potvrzení, že už se nemůžeme vrátit. Jednotky, které jsou venku, tak ty budou ztraceny a podobně. A tohle víme, všechny jednotky jsme doufám stáhli. Já jsem za to, že jo, i když, jo, je to tak. Pokud ne, tak stejně jako ve skutečnosti odvolal bych se na to, že jsem četl chat. Ano, přesně tak. Tak je to bylo i tehdy. Tak, zase to pokračuje samozřejmě tou sérií těch dialogů, u které bychom se pochopitelně mohli na díl zastavit, ale myslím, že to tempo, který si zvolil ty, Petře, bylo adekvátní tomu, že hra je prostě, jak ty si to naznačoval v úvodu, docela upovídaná. Asi by teďka bylo neefektivní nutně snažit se všechno překládat nebo procházet každý ten dialog. A doporučil bych asi upravit tu jednotku a přidat si tam víc vojáků. To znamená, můžu vytvořit úplně novou a poskládat můžeš vytvořit znova. Úplně novou, nebo teďka to... Teď tam nebudu mít ale k dispozici vlastně ty přesně všechny, tak, tak já ji teda rozložím a tuhle tu můžu taky nějak přesně tady tak, rozložit, ano. Že jo, jasně. Přesně. Tak já to rozložím a vytvořím novou. Klidně mi řekni, koho bys si doporučoval v tuhle chvíli složit, respektive jak... Já bych tam dal všechny. Ty bys tam dal fakt všechny, já si právě říkal, jak to hodně... Čili cenu za to je pak, že mají menší zisk těch zkušeností, okej. Okay. Takže já je tam můžu natáhat. Počkej, natáhat bohužel ne, naklikat. Naklikat. No, jasně. Tak. No tak, hurá do toho. Přesně tak. Ještě někteří vojáci jsou vlastně asi ve vlaku, protože tady nevidím žádného medika. A to by nás mohlo mrzet, vej? Přesně trochu. Tak. Takže můžeme buď se vrátit zpátky do vlaku, anebo otevřít jiný filtr, který tam je. Můžeš prosím tě upravit tu jednotku? Jasně, určitě. A když se podíváš o filtr vedle, tam by měli být všichni vojáci, kteří mají role, takže ještě Alžbětu tam přidej. Ano, jasně, ta teďka nebude nikomu musit léčit. A i Magdalena se tam přidá, ať máš dostatek mediků. Jasně, to je to určitě lepší. Něco, co bude potřeba, viď? Já to jako taky cítím, sice to už nějakou dobu, jako co jsem tohle to zkoušel, já pamatuju si ten první kontakt, to už je teda opravdu dlouho, ten byl takový, jako, že mě to prostě probudilo ze sna. Po těch... no, jak je vidět, tak tahle mise má už dvě lebečky, takže už to bude něco náročnějšího a ukáže to jako možnosti, které tam jsou. Tak to zkusíme. What the? Major, that train is heading right for ours at top speed! Damn it, the Reds mean to ram us! Legionaries, right yourselves! Tohle je něco, co se opravdu historicky dělo. Takzvané divoké lokomotivy, nebo spašené lokomotivy, opravdu v uvozovkách napadaly vlaky legionářů.
jednalo se o prázdné lokomotivy, které jenom najížděly do vlaku a kvůli tomu i některé vlaky měly třeba předsazený vůz, který potom odpojili ve chvíli, kdy došlo k něčemu takovému. A ta divoká lokomotiva jenom vrazila do toho předsazeného vozu, pokud to stihli udělat včas a zabrzdit. Jinými slovy, my jsme o náš vlak přišli a je logický, že aby jsme se odsud dostali, budeme muset získat jiný. Jiný vlak, ano, přesně tak. Loyal to the bitter end. I respect that. May God rest your soul, brother Gazdik. Ještě navíc, hráč přijde o svého mentora a majora Gazdíka. Na druhou stranu ví, že v Moskvě má najít právě kapitána Langera, což asi můžu prozradit, je právě ten průvodce další hrou, kterého hraje pan Karel Dobrý. Jasně, tím jste se netajili, jakože to vlastně není postava hráče, ale takový náš jako průvodce, vidíte, to samozřejmě je taková herní role, ale chápeme to. Dobrá, tak jeho hra nám tady ještě připomíná, že můžeme rozptýlit pozornost za pomocí toho kamene a taky jak stabilizovat stav někoho, kdo bude úplně vyřazený z boje. Přesně tak, ano. Tak, já si to sám musím trošičku osvěžit, protože to je to střídání mnoha různých her, kdy za chvíli už nevíš vůbec nic, jak to tak bývá, to známe všichni, jasně. Tady, tohle je teda ten tichý pochod, že jo, že pak oni jsou trochu přece tichší útok a pak tady mám, že si můžu při tom kliku dostat přesně na ty jejich teda jednotlivý speciality, anebo můžu překlikávat tady přímo, kde vlastně vidím, že to je ta, jasně, super, tak jo. Pomocníkem bude také klávesa Mezerník, která udělá ten taktický pohled a zastaví hru, takže tady je nejenže vidět víc informací, třeba když člověk najde na svoje vojáky, tak tam vidí dostřel, nebo další věci i ve scéně, a na druhou stranu to i umožní naplánovat nějaké činnosti a potom jenom opustit tu pauzu a pokračovat dál. On my way. Something to hide behind. Not possible. A blížíš se ty hlavní ulicí, nenápadně, super. Velmi nenápadně, přesně, jak by to člověk přesně udělal. Ale my teda, jenom připomínám pro diváky, naším cílem je teda to obrněné vozidlo dostihnout. Přesně tak, ve kterém utekl Morozov. A to samozřejmě už naznačil, že to je obrněný, že teda to bude problém potenciálně. Přesně tak. A to už jsou nějací protivníci. A ve chvíli, kdy protivníci spatří hráče, tak má, nebo hráčově jednotka, bych byl přesný, tak je vždycky ještě chvilka času na to, aby jednotka utekla, protože protivník jenom zpozorní. A potom ve chvíli, kdy neuteče, tak samozřejmě protivníci jdou po hráči. Když já chci použít tu speciální abilitu, že tam je tam naskakuje, to je ta kudla, tak to je ten charge útok, viď? A kudla, tak to je právě ten útok ze zálohy, a kdy jedním útokem zabiješ protivníka, a to je podmíněné jenom tím, že jednotka je v tom tichém módu. A pokud se ti podaří se doplížit ke samotně stojícímu protivníkovi, tak je to v pohodě. A ve chvíli, kdy by tam byla nějaká hlídka, která chodí tam a zpátky, tak je to samozřejmě náročnější. Mm-hmm. Ale tenhle ten tichý útok neovládají všichni teda? Ovládají všichni. Úplně tichý všichni. Útok, přesně tak. A s tím, že je to závislé pouze na tom módu pohybu. Jestli je to ten tichý nebo ne. Ale to by se mi asi za normálních okolností nepovedlo, viď? Ale já to teda jako herní logikou takhle udělám, trochu jako na hulát a doufám, že se nikomu příliš nevadí. Tam jsme teda taky viděli, že někdo vykukuje. Tady je víc už, ale dívají se jiným směrem. Mhm. Já ještě kouknu. Jsme se posunuli. Teďka už případně máš i granátníka. Já vím, ale zároveň vím, že to ještě budu určitě potřebovat, tak ještě jsem takový jako opatrný. Opatrný tam je ještě nahoře, jo, vidím. Který by tě zmerčil,
Jasně, tak kdybych se snažil dostat jim dozad, tak by mě určitě viděl. Ale já jsem si říkal, že bych možná spustil tu palbu, kterou oni teďka, i když pardon, že spím na jednu věc, ten koukás. Jo, tam už nesmím vlíz, to by byla chyba. A tenhle dohlídne kam, jasně, tak že bych to... Taking cover. Mm-hmm. I'm all ears. Your orders? Taking cover. I'm here. A vlastně já, když jim zbavím toho, do toho režimu, tak oni automaticky spustí palbu. Začnou palit, přesně tak. Na druhou stranu ten zvuk samozřejmě přiláká. Pozornost další. A jak je vidět, tady protivníci rádi zaběhnou do krytu. Tak se podařilo vyřešit, úplně v pohodě. Jak to jako dopadlo, plus minus. Je nějaký rozdíl mezi lehkým a těžkým krytem, jak je vidět, jaká je na té ikonografii. Mm-hmm. Takže jako pokud je hráč pouze za plůtkem, tak je stále ještě možné ho trefit, pokud je třeba za spoustou klád, tak v tu chvíli ti vojáci nejsou tak jednodušší na zasažení. Jasně. A funguje to samozřejmě do obou směrů, pokud i protivníkovi vojáci nebo protivníci jsou v dobrém krytu, tak je potřeba nějak takticky třeba obejít. Mm-hmm. Tak já jsem si říkal, abych tady jako někde takhle nakouknul. Mm-hmm. Až na to, že jsem to udělal špatně, takže... Udělal to špatně. Už se tam něco se tam myhlo, viď? Mm-hmm. Jako... Vozidlo takticky ustupujete předem připravených pozic, tak vypadá. Jo, pardon, já bych měl vlastně se zvolit tenhle ten tichý postup. Ono to jde i... Tak všechno jde, že jo? Ostatně i kdyby to bylo celý špatně, tak to bylo pro dramatický efekt. Se to ano, jak jinak. Odprezentovalo, protože selhání bylo nepochybně cílem. Taking position. Jinak na minimapě už je vidět i zvoneček, což je nějaký zvon, který slouží k vyvolání poplachu. Čili tam se hodí dávat okolo toho pozor pro ty protivníci, když zmerčí hráče, tak místo toho, aby šli po jeho jednotkách, tak nejdřív zavolají posily. Tak, tady se teda vidíme nepřítele, jasně, to je on. Já se schválně podívám, jestli dokonce dva, výborně. Ale tady už nemůžu ven, jasně, protože to je hranice té mapy, a takže... ještě můžeš? Ne, jo, tady, jo, no jo, máš pravdu. Tak, děkuji, můžeš, tak vidíš, ještě za kostelíček, pěkně. A hranice je vyznačena takovou čerchovanou čárou. Takže... Jasně to teďka. Ano. A mění se dynamicky podle toho, co se zrovna v městní se děje. I'm here, assuming position. Finding cover. Yes? Understood. Enemy vehicle! Ah, there's something. So what now? A navíc ještě jasně. Říkal jsem to zase jako myšlenkově, jsme se nechal rozpílit právě tím strojem. Jen bych ti varoval, že tvoji vojáci jsou stále v tom tichém režimu. Já jsem to říkal, že to budu muset odblokovat, jen co se tam dojde na tu konfrontaci. No, neřekl bych, že to mám pod kontrolou, ale uvědomil jsem si to, že jsem tam zaváhal. Možná pro všechny. Mně bude. To bylo, ano, Maximilian tam dostal nějaké zranění. Hele, to jsou prostě šrámy, o kterých pak může vyprávět. Jako statečně, nebo byla na mě takový jeden člověk a prostě ten to úplně nezvládne dobře. Čili... Každopádně útok tam na obrněná vozidla asi nedává úplně smysl, takže a dalším cílem je setkat se s Angrem. Mm-hmm. Takže tady to obcházíme, tohle si teďka nevšímáme, stačně tady je to teda opravdu dost divoký. Vzhledem k tomu, že tam útočit na spoustu nepřátelských vozidel asi není to nejlepší. Ano, to by udělal jenom blázen, nikdo takovýho neznám a rozhodně jsem to nebyl já přibližně před rokem v nějaký velmi raný verzi, ve který jsem se tam vydal a zasypával to tam granátama až do chvíle, kdy konečně nepodlehli, ale to je úplně příběh z jiný
z jiný galaxie, výborně, tak tady domnívám se, že nejsi ani první, ani poslední, kdo tohle udělal. Myslím si, že v našem týmu je přibližně 50 lidí. Jo, chyba má se člověk učí, prostě jsem vždycky mě uklidní, když vím, že nejsem jako jedinej, že z té chyby dopustí i někdo další. Tak vím, že se blížím zase k tomu zvonečku, zároveň tam samozřejmě znervozňovalo, že on kouká do té ulice a to se mi ani trochu nelíbilo. On totiž nejen kouká, on tam se prochází, pokud se nepletu, jestli jsem to dobře viděl. Aha, tak ne, jenom kouká. Zvláštní. Říkám, že jeho rutina by měla být trochu jiná, jo? Ono, přišlo mi, že se prochází, ale jako těch, co se prochází, tam bude asi víc. Mě by zajímalo, jestli tady takhle jako přidrzne můžu projít, anebo jestli je to poslední chyba, kterou udělám. Aha, tady vidím, že už jsou tři dokonce. Takže ten kouká sem, ten kouká tady, jasně, ten kouká takhle, no to je už takový jako divočí, že obyčky, jak on má velkou tu výseč, no. Koukáš. Dá se tam protáhnout, a ještě tam máš dole jednoho protivníka. Nechal si ho za sebou podle mapy. No jo, máš pravdu, vidíš to, děkuji ti. A ten teda asi dřív měl pozdít se mi za to bude chtít pomstít, viď? Že tam se mu takhle postarat, jako drze jako přehlíd. Počkej, on tady, jasně. Yes, jinak pokud vím, tak tady by právě měli už víc hlídkovat, což mě překvapuje, že se to neděje, což ukazuje, že i v těch verzích, které máme průběžně, se můžou vyskytovat nějaké chyby, za což se omlouvám. To asi se omlouvat nemusíš, protože my netušíme, co se tam mělo stát, takže my jsme jako bezelstní vlastně v tuhle chvíli. Vidíš, že já uznávám absolutní rovnoprávnost, že jsem feminista, takže ženu jsem poslal plnit nějaký skutečně důležitý a nebezpečný úkol. Já prostě to se taky nebojíme. Vidím, že to zvládne. Ještě taky využiju teda ty možnosti teďka se takhle kochat, tak abych to našim divákům ukázal v trochu větším detailu. Protože rozhodně se nemáte za co stydět a je to docela pěkný se i nejen samozřejmě z takovýho tý klasický vzdálený strategický kamery na ten svět zadívat. Tak jak to tady vypadá? Tak tady jsme na někoho měli připravený, jo? Ten mi tady kouká, to už jsem skoro učinil nějaký nebezpečný pokrok, ten je tady. Tamhle ten zvoneček a tam je ještě další, no to je člověče, ale už jako hodně nepřátel. A tenhle ten jak kouká sem, ten mi zabrání dojít sem, viď? To bych se tam jako nechal hloupě nachytat, ostatně i tenhle už tam vidí dobře, no. Tak já nevím, tak ještě jsem tak jako v pokušení udělat nějakou bláznivou maličkost jméně láska. Jakože teďka přesunu tyhle sem. Jsem trochu v pokušení tady třeba jako tyhle, a tady je další, odstranit granátem, víš, si z cesty. To odstraníš, a to prostě je pravda. A prostě chápu, že jako pak se to zamotá, ale já jsem to riziko ochotný podstoupit, protože vlastně jsem jako do značné míry nepoučen, takže můžu dělat, co chci, protože se mám tu výhodu, že z té chyby můžu jako pouze like dopustit. No krásný granát, ano. Dobře umístěný. Tady samozřejmě je dobře umístěný, špatně nakliknutý. Tak, teď už je mi jasný, že samozřejmě za chvíli budeme odhaleni. No, ano. Reagují teď, tenhle už běží k tomu zvonečku. A, to bude rychlejší. A vypadá to, že vyhrávají legionáři. To bylo těsný, veď? Přesně to jsem to jako... Tak, tenhle tady co? Ten tady takhle jako číhá. Yes. Engaging. Jo, ten se tam hodí. A další běží ke zvonečku. Aha, počkej, a vypadá to, to vypadá, ale počkej, furt je tady možnost. No, bojím se, že to nestihneš, ale můžeš to zkusit. Můžu se o to pokusit, viděl, ale není to optimální, bebečky, já si špatně naklikávám ten granát. A ten jako zase může být velmi dobře umístěný. A ne, já jsem to špatně hodil. Plach. A vždycky zapomenu ten granát jako... No, aha. Levé myšítko. No. Levý, já to vždycky zvořu. Co mluvím, já jsem hrál ten začátek, tak to máš natrénované. Dobrý. Tak. O většinu protivníků už je postaráno, o Alžbětu skoro taky, jak se tak dívám.
I would if I could, sir. Já vím zase, já to nevím. Mělo by to být. A nic se neděje, což je zvláštní, proto i prostřednictvím těch portrétů by to mělo fungovat. A můžeš to prostě zkusit ve scéně. Jak to myslíš? Jakože přímo na ní kliknout. Ještě jeden, hned to udělám. Takhle myslíš? Vzít Magdalenu uh-huh. A kliknout na Alžbětu přímo tady. Jo. Ve scéně, ano. Nahoře, o kousek. Jo, tady. Ano. A tady právě taky. Přesně, a levím. Jo, pardon. Vždycky levím. Jenom pohyb opravím. Jo, přesně tak. Vidíš, jsou to jen dvě věci, ale přesto jsem schopen nezapomenout během mise jenom sedmkrát. Ale na moji obhajobu, byť je to samozřejmě hrozný prostě, a když bych to sledoval, přesně, jak člověk je tak zblblej těma hrama, prostě jak mezi nima přechází, neříkám, že každý den hraju jako nějaký real-timeový strategie, to bych samozřejmě lhal, ale ty návyky, ty teda brutálně jako pracují proti nám, nebo nějaká historická zkušenost. No, tak byl to všelijaký, nevyužil jsem rozptýlení a tak dále, to by všechno jsou námitky, které by byly na místě, ale nějak jsem se tím prohrabal. Mm-hmm. Tady mi samozřejmě lákaly ty zásoby. No, jasně. Na druhou stranu tady už jsem si nadrobil, takže možná se i tudy vrátím. Mm-hmm. Jinak pro vaši informace, my jsme si říkali, že tenhle stream bude trošičku delší, asi ještě 15 minut tomu dáme. Vidíme, kam dojde. My sami vlastně máme možnost ten zvon nějak sabotovat, ten poplašnej? Jasně, ten zvon jako takový se dá použít libovolným vojákem mm-hmm. a tím zhodí zvoneček na zem. A ten zvon je potom nefunkční. Já podobně jako ty, hrál jsem Assassin's Creed, mm-hmm, takže tak. Zvon zásadně asociuji s tím, že je potřeba ho přeříznout, no, nebo něm to srdce. A už je na zemi, i se zazvoněním, doufám, že bylo slyšet. Ano, bylo to slyšet ten pád, je to pravda, nevím, myslel jsi, je vidět, že to máš naposlouchaný, že jsi na té úrovni, že už ten zvuk nepotřebuješ, protože to slyšíš vlastně, že jo. Člověk se podívá na obrázek a slyší, co se děje to. Understood. Přijď sem promluvit. Vypadá to, že sem dolezu teda nakonec. Mm-hmm. Udělal jsem pár věcí, abych tomu zabránil, ale nakonec hra mi to i tak umožnila. Where is Major Gazdik? He's gone. It was that bastard Morozov. It has begun then. The Reds spreading their one truth in the name of unity. There will be civil war. Our train was tak rozdíravý muž. Ten mm-hmm. vidí dál. Most of our unit died in there. We must depart as soon as possible. There is another train we can board. Here is a map of the city. If you can reach this train depot, we can secure another train. Huh? Be careful. The Reds probably know we're looking for a new train. We'll be guarding the depot fiercely. I will gather my unit discreetly and join you at the depot. Wait for us there. No. Úkol je jasný. Já jsem vybaven samozřejmě tou drobnou, byť zdaleka ne takovou profesionální zkušeností jako ty, že vím, že získání vlaku zdaleka nebude bezbolestné, nebo že nestačí si pro něj jenom dojít. Typl bych si to. Uprostřed města, které je plné ozbrojených rudoarmějců, kteří nejsou nakloněni legionářům, bych skoro předpokládal, že takový vlak bude hlídaný. A je možné, že když se tam doplížíš, tak to půjde, nebo... A nebo že narazím na někoho přesně, kdo, když ztratím slovo mm-hmm. a budu se chovat zdvořile a s respektem, tak pochopí, v jaký svízelný situaci jsem se to ocitl mm-hmm. a pomůže, podá pomocnou ruku. To už konečně jednotky poctivě hlídají. Ano, tady se teda pohybujou zcela tak, jak by jim určitě nějaký schopný velitel nařídil. Trochu v pokušení vyjádřit tady takovou okliku, protože nikdy nevíš, co tady mohli nechat za sebou. Teda ty to naopak víš, to je spíš takový řečnický obrat. Paradoxně v této situaci neplatí, protože ty víš až moc dobře. Můžeš si to nechat, to nevím, jestli ti to bude k něčemu, to se brzo ukáže. Super. Bohužel Betty, jak byla zraněná, tak jde trochu pomalej, je to vidět, že má i nějaké statusy, které jí zpomalují. A akorát včas si dorazil do krytu, protože protivníci tě zmerčili. Ano, bylo to vidět, že už se vrací, tak
buďte odvážní, hoši, pojďte, já nikam nejdu. Možná když jim dovolíš střílet, tak budou odvážnější. To bylo dobrý. Super. Uvidíme, jestli jich přijde víc. Že jo, mohli někoho přilákat, že jo. Vypadá to dobře, vypadá to dobře. Taking cover. Nakupy jako struna. Teď jak kudy se dostat k tomu vlaku po kolejích? To je dobrý nápad. Ano, přesně. Ono nám to tak jako hezky prozrazuje, ale zároveň přesně. No, ta nejpřímější cesta, že jo, co když není to ta nejbezpečnější. Ty hry nás tak jako trénujou. Můžeš použít tu schopnost toho zvěda to je a podívat pravda. Se, co kde je. To bych mohl. Je vlastně nějaká omezená na nějaký cooldown ta schopnost? Je tam nějaký kratičký cooldown a zejména to nemůžeš použít třeba na dvě místa současně. A ve chvíli, kdy to použiješ, a tak on se dívá, a, nebo ona, a podle toho, kdo to je, a nemůže se hýbat. A ve chvíli, kdy se pohneš, tak samozřejmě o tu informaci přijdeš. A máš tam, jak je vidět, kartičký cooldown. Na některé jiné věci je cooldown další. A tady ty voják, který příhodně zrovna šel asi vykonat nějakou potřebu. A takže toho můžeš využít. Jenže na druhou stranu mám jistotu, že bude dostatečně dlouho tam přehrabovat se v těch věcech a nehlídá ho někde tady zpovzdálí nějaký kamarád, který... No tak no, vidím tam nějaké kamarády na tady mapě. Prostě... Tady se hned někdo zjevuje, ale ty naštěstí koukají taky špatně, přesně ale to tak. Teda neznamená, že se pak nevohlídnou. A hlavně je tam lehký kulomet, který můžeš získat tady u tohohle. No to je pravda, můžeš obsadit. To bych se ale o to asi měl zajímat, že jo? Protože jeho pozice naznačuje, že z toho směru by v budoucnu mohlo přijít nějaký nebezpečí. Přesně tak. Nebo to tam mají jenom na obranu před tebou. Máme raději, ano, to je výborně. Moskva, Vladivostok, spoj už vidíme. Odjíždí tady z první koleje. Ne, to nebudou mít radost, já tomu věřím. Ne, to se, ano, taky nečekám výzvu k tomu, že mají složit zbraně, bude to asi rovnou. Vy tady si takhle začupněte. Ready. Devil, take him. Vždycky. Super. Tak, kdo obsadí teďka ten klomet? Jsou třeba někdo, kdo blbě chodí. Dává to smysl? To si myslím, že spíš je Alžběta, ale... A, tady přišli posily, Langerova jednotka. To je samozřejmě vítaný. Které můžeš použít rovnou. Super. Možná bych tady... Ano. ...obsadil ty pozice, proto to vypadá, že sem přichází protivníci. Zora? Aha, no jo, máš pravdu, já jsem se tady tak jako zasnil, čili tyhle... Tady tihle ještě stojí, to zatím vypadá dobře. Ale tyhle ty se sem blíží, viď? A ty se sem významně blíží, já jsem tady... A jak tady... si to dobře naznačili, je možné, že i ze spoda přijdou další protivníci. Podle té pozice toho kulometu, takže... No to je teda skutečně teďka... Ještě jsem se nebál, ale teď si ve mně vzbudil ten strach, musím říct, protože teď najednou jako se cítím pod tím skutečným tlakem, tak počkej. Vy se mi zdáte, že byste měli jít sem. No a u vás člověče ani nevím. A teď ještě vlastně si myslím, že bych asi se měl zbavit toho Silentu. A už tady začíná přestřelka a ze spodu opravdu přicházejí vojáci. Proč? No jo, jsou tady. A nemálo. V množství, řekl bych, skoro alarmujícím. Tak uvidíme, možná ten kulomet tam pomůže. Že jo, ten by měl významně pomoct. Přesně tak, a hlavně pokud vojáci skončí v krytu. I když spousta z nich v krytu ještě není. Tak v tom případě... Vyběhnu vpřed. No, je to... Dobře. Nebyl to úplně nešťastnější. Nikdo to neviděl. Ale hele, obětoval se pro místo, můžeme ho zvednout. Který může zkusit stabilizovat, ono přesně tak. Aspoň si vyzkoušeli, já jsem celou dobu, to byl můj plán, že jo, ano. Samozřejmě. Doufám, že si ocenil můj herecký výkon, když jsem předstíral ty emoce a paniku, která samozřejmě vůbec nebyla skutečná. Celou dobu si věděl, co děláš. Přesně. A každopádně máš zajistit vlak,
a máš získat palivo pro vlak, protože bez uhlí, to jsem tak pochopil, tak vlaky moc nejezdí. Mm-hmm. Teda... Je vidět, že už hru s vlakem nějakou dobu děláte, stal se v podstatě odborníkem. Teďka. Přesně tak. Předtím jsem o tom nevěděl nic, ale najednou vím úplně vše o vlacích. Tak a já bych ještě teda potřeboval tohle dát dokupy. Mm-hmm. A už to funguje, dobře. Tam to asi byla nějaká to, zvláštní situace. No, možná to byla zvláštní situace mezi židlí a klávesnicí, ale... Budeme muset vyřešit i tak. Pokud to bylo mezi židlí a klávesnicí, vyřešíme operativně. A jinak... To by šlo rychleji, to souhlasím. Ale ne, já se přece jenom jako budu muset nějak takhle jako... Přeskupit. Možná bych doporučil někam dát toho kulmečíka, protože ten by mohl pomoci právě tu zpřesněnou palbou. Mhm, to máš že dáš někam do krytu. Čili a on pak ty musíš nějak, že jako... Normálního kulmečíka, ne toho v tom kulmetu, ale máš i svého kulmečíka, toho Antonína. Antonína, až na to, že já Antonína ani to tady. Je Antonín, jasně. Jasně. Nejdřív bych ho možná dal jo, to je, chápu. S ním máš pravdu. Nemusíš samozřejmě. Ne, je to pravda, jenom já jsem takovej pomalenej. Here will do. Čekaj, ty pojď se, ty se pojď radši někam úplně sk... A nebo ne, on je v krytu, to je v pohodě. To je jediné, co nepříjemné, že ta osová trubka už je poměrně slušný kryt, takže šance na zásah pomizivé. A, přibíhají další barát. Pojďte do týmní rány. No. No, potřebuji. To nebudeme. Akci dramaticky přiblížím. Vypadá, že umírají zgrušen po lastivou smrtí po těch přesně tak. Posledních jejich momentů. Jinak stále tam máš za úkol pozbírat nějaké to uhlí, nebo jiné palivo a připravit se na cestu. Asi bych tě mohl varovat, že těch protivníků tady na tebe bude přibíhat hodně, takže... Že dřív nebo později to stejně musím udělat. Ano. Že... Trošku rozdělit cíly, vybrat vhodné dobrovolníky. Rozumím. Že teda prostě... Kteří ano, přesně tak. Vyslat věda je vždycky dobré. Tak, tady totiž nic, tak zkusím tamhle. Už mi to nějak nevychází. Tady jsem to teda sebral, jasně. Ready. Tady máme další, tak já poběhnu sem. A tady bych si vzal nějaký ty takový ty bezprizorníčka, někam přes... Ne, tohle ne. Toho tady nechám, tohle ještě. Možná bych jenom, jo, super. Přesouváš je takticky do krytu, to je dobré. A samozřejmě jako můžeš se jít s nějakou částí, můžeš se tady plížit a... Nápadně, v podstatě bez boje, získávat ty suroviny. Jako, je pravda, že to bych možná takhle. Jak už jsem předeslal, tahle mise už je otevřenější a taky náročnější, a takže tady je občas potřeba rozdělit svoji jednotku. Nestačí jenom koncentrovat palbu. Takže... Na jedno místo. Ano, přesně tak. Okay. Tady jsem vlastně viděl, že tam ještě bylo. To je. Tady. Jinak to za tady těhle ti přichází další vojáci, to tak vypadá. Aha, no, vidíš, děkuji, to bych tě neměl, to je... Já mám výhodu, že můžu stíhat sledovat tu minimapu, zatímco ty se staráš o svoje jednotky. Jo, ale ten tam je vlastně, ten kouká nevře, takže tyhle dva bych tam ještě šoupnul. Ten klumečík, tak ten tu má pěkně pokryté. Tak, dobrý. Vlastně, ale tam teda zkusím dojít. Tak.
A přijde mi, že Magdalena, to je ta úplně poslední, kterou máš portrét, mm-hmm. A tak asi není v krytu. Když není dvě kliky, než to bys měl dostat. No. Aha, ona byla napadená ze zadu. No, není v krytu dokonce, ano. Proto na tom stojí jenom poblíž. Changing location. Zkusím možná posunout, že jsem tam super. To je lepší. Ok, tam ještě teda jsou. Mhm. A tady jsem na tom jak, tak mě, já mám sem, jasně, mám teprve 40 ze 100 těch jednotek toho paliva pro ten vlak, to znamená, já se tady budu muset ještě činit. Přesně tak. Jenom varuju, že ten kryt je samozřejmě směrový, takže jako pokud seš jste za barikádou, ale ta barikáda není mezi tebou a protivníky, tak jako by tam nebyla. Rozumím. Neříkám, že mi ta vědomost pomůže vyhnout se nějaký chybě, ale teď jsem tu radu vstřebal. A to asi můžu vzít taky cestou, to asi nevadí. A stabilizovat ne, prosím. A jo, teď já to dělám špatně, že jo, to je vlastně tohle. Aha. A to je zrovna, jo. Se mi pak nevrátí automaticky do toho krytu, že jo? Přesně tak. My to vlastně musíš nechat vykonat, dokud není úplně doléčený, jo? Přesně tak. No to léčení chvilku trvá, jako průstřel čistý. A plus navíc, jak je vidět, to zdraví není červené, jak bylo předtím, ale oranžové, což znamená, že se jedná jenom o dočasné zdraví. A to zranění potom je potřeba doléčit ve vlaku. Což možná bude náročnější, jak se tak dívám, protože tady vidím spoustu vozů pro mužstvo, ale nevidím tam žádnou ambulanci, takže to léčení bude potřeba zvládnout i bez ambulance. A to uvidím až po misi. Koukají příhodně. Ale stejně asi není jako... granát. Jako vlastně asi jo, že jo. Dobře vržený granát vyřeší spoustu věcí. Co to bylo? A teď to už nikdy nezjistí, vlastně my ho se musíme tak okolí to. Co to vám měl čas uvědomit si, že jeho dny jsou sečteny. Zase... Tohle jsou nějací protivníci, kteří jsou spíš zelenáči a později hráč narazí na protivníky, kterým jako hodí granát a oni plně utečou, takže a z začátku to samozřejmě je jednodušší a ta obtížnost se úspěšně stupňuje. A už ti chybí jenom 20 uhlí. No tady se mi nechci vydávat takhle velkou, protože tudy jasně. Kdyby jsi jen věděl, že když půjdeš tam, nechci říkat daleko, takže tam je právě pytel z 50 uhlí. Fakt jo. Jako teď vím, že Romulani měli pravdu, když říkali jako, že vědět znamená zvítězit, protože ty si toho teda jasně ukazujeme. Ten ti beru, že pravo jsou nějací protivníci, asi podle minimapy. Právě taky na to zrovna koukám. Kteří ještě smrčili. Tím směrem, tak to je nežádoucí. No, to se dá nežádoucně vyřešit. Jak už jsi říkal, že dobře použitý granát a dobře. Já si myslím, žiju v naději, že tohle bude jako dostatečně ano. Bezpečný prostor. To každopádně. On the move. Jako je tady jistá šance, že mrtvý protivník tě nezabije. Ano, to ano. Dává smysl. Z toho vycházím, protože kromě strategie a výborně ovládám taky biologii. No, tak že se nám to jakž tak povedlo, teda skoro se zdráhám to říct, samozřejmě teda zdaleka to nebylo na jedničku a došlo tady k řadě k zraněním, ale pozbírali jsme, co jsme měli. To bylo jenom na ukázku pro diváky, aby věděli, jak to vypadá, když... Navíc se můžeme i pokochat tady vaším PR expertem, Dominikem Míchou. Přesně tak. Který se podílel na tomhletom, přesně. Na tomhletom momentu.
potichu už dochází. A ten nedochází ještě k obsazování vlaku, protože ty jsi se rozhodl pro tichý režim. A v tichém režimu nemůžeš... Aha. Ale já tady hlavně ještě musím přesně vysvobodit teda ty svý zbytky těch panáců odsunout, yes. Těsně. A tohodle teda vyvlíknout, mm-hmm. Z tohohle. No, ale... Přesně tak. Teď teda do... Z toho kulometu tady. Listening, sir. Oh, certainly. Ready. I would if I could, tady se jděte a... A tam už dochází k obsazování vlaku a vlajka už stoupá vzhůru. Což právě nejde udělat úplně potichu, když tam drží ten stožár. Ano. Vlajka Československé legie stoupá vzhůru. Povedli a vlak je náš. Paráda. Já jsem upřímnou obavu, že to skončí větší ostudou a znectím hru. Vývojáře, ale i československý legionáře a všechno dohromady. Mám se ještě nekončí. Dobrá, tak... Ještě musíš opustit oblast. A tak to je tady, tak neděs mě. No. Já vždycky jako samozřejmě možný, že jste zásadním způsobem upravili okolnosti. Podařilo se. Je to všichni dobrý. Tam jsou, je to dobrý. Uf. Já jsem se trošku borosil. Omlouvám se. Drobně jsme přetáhli, ale to myslím, že vůbec nevadí. Je na samém závěru této mise ještě něco, co myslíš, že bychom měli ukázat tady ty závěreční momenty? Já si myslím, že teďka, když přejdeš ten závěr mise, tak ještě uvidíme krok mezi jednotlivými kapitolami. Mm-hmm. A takže tímhle můžeme aj ukázat, jak vlastně vyprávíme příběh dál. Tak v tom případě já tady spravedlivě podle žádného klíče rozdělím metály. Mně se zdá, že ti, co prolili krev, si prostě zaslouží rozhodně doma vnoučatům ukazovat nějaký placky. A zacpat tu díru metálem. To je možná taky ano, polepší, jasně. Tak nějaká rekapitulace našich dílčích úspěchů. Tady to vypadá plně, ačkoliv jsem prostě tomu nevěnoval tolik energie, tak zdánlivě se dařilo. Mm-hmm. Tak. Noví vojáci, které jsem potkal už v misi, mm-hmm. Tam určitě ten Dominik ještě někdy bude. I first met our commanding officer in Moscow. It was on the eve of the revolution. Myslím, že jsme viděli docela hezkou reprezentativní ukázku z Last Train Home. Mám z toho radost, že jsme se společnýma silama přeci jenom někam prokousali. Našim divákům samozřejmě náleží drobná omluva za to, že v té poslední třetině jsem se nevěnoval chatu, protože jsem měl plný ruce práce s držením československého praporu hodně vysoko, ale vidím, že případný dotazy, který budou mířený přímo na vás, na autory, byly odbaveny. Takže to je samozřejmě super přímo díky tomu, že i ze studia tak nám připojil na chatu předtím právě Dominik. Je to tak, Dominik nebo Verča, možná oba. Tím lépe, že množství je síla, to jsme se přesvědčili těch uplynulých minut. No a snad kromě toho, že samozřejmě tím závěrem streamu, nejenže ti náleží poděkování za to, že jsi našel čas a že jste nás poctili teda tou možností odvysílat to takhle téměř v exkluzivní premiéře, tak přání tobě i kolegům, aby se vám to podařilo dotáhnout do zdárného konce, a já věřím, že u hraní Last Train Home se nevidíme zdaleka naposledy, že bude ještě příležitost si to nejen zopakovat a nejen třeba v podobě nějaký plný verze, až vyjde a streamu, o který bychom vás u té plný verze neochudili, ale třeba, že ještě možná na tenhle ten pokrok někdy v budoucnu navážeme, a když ne přímo s tebou, Petře, tak třeba zase společně se Zdeňkem, než ta hra vyjde, možná se ještě nějaká příležitost naskytne. Doufám. Děkuji moc a já jenom tady naznačím, že tady je krásně vidět ta rozloha té hry, protože ta část, kterou jsme teďka prošli tady k Moskvě, tak je v podstatě zanedbatelná oproti tomu, že tady někde souhlasím je
cíl cesty. Takže... No, a navíc tady vidíme vlastně i ty rozcestí, o kterých jsi mluvil. Tak, tohle je jedno, tady máme druhý, takže to, to hezky ilustruje to, na co si nás lákalo. Ostatně tady ten jeden den, tak jak to je popsaný, který jsme tady absolvovali, přesně to mluví o tom, že nás ještě spousta povinností čeká. Přesně tak. Hezký. No, možná ještě tady teda nechám diváky dosledovat tenhle ten úsek, protože ten si to asi zaslouží. A jakmile ta animace skončí, sám mohu teda začnu loučit. Díky moc, každopádně jsem rád, že jsem tady mohl být a mít ctí tady víc s tebou. Hele, to je to největší fakt potěšení na naší straně a já věřím, že se to našim divákům líbilo. Účast byla jako hojná, bylo tady živě přes 300 lidí a věřím, že toto, že jsme vysílali něco dřív, než obvykle vysíláváme, takže i během toho záznamu se spousta diváků ještě objeví. Můžete případně zkusit svý dotazy i u záznamu tlumočit v komentářích a buď my se Zdeňkem, případně možná někdo ze studia Ashborn, pokud tam zavítá, vám vaše otázky pokusí zodpovědět, pokud to bude něco, co nepadlo během toho vysílání, a to určitě nemůžu vyloučit, protože jsme nevyčerpali všechno, takže ještě je šance se doptat dodatečně. Jenom abych jsme se loučili trochu právě kontaktem s tím chatem, tak nejen, že diváci samozřejmě děkujou za tu ukázku, ale píše se tady super hra, nádherná hra, ať se daří, mějte se, studiu moc držím palce, ať se daří, hodně sil, ať to dobře dopadne, díky, díky za ukázku. A možná na závěr krása, kromě jiného, jaká bude herní doba, jestli to dokážeš odhadnout takovým dotaz závěrem. Tak viděli jsme tady nějakou část a viděli jsme tu celou šíři. A hráči, kteří to hrajou v rámci té uzavřené bety, a zvládají tu hru dohrát tak za 40 hodin. A takže ta hra má už nějakou velmi, řekl bych, slušnou délku. A doufám, že to bude hráče bavit, s tím, že záleží hodně na přístupu v misích. Pokud se rozhodnou pro nějaký rychlejší přístup, tak to bude spíš k těm 40 hodinám, pokud se víc budou plížit, tak i některé mise místo toho, aby trvaly třeba půl hodiny, můžou trvat dvě hodiny. Máme i takové lidi v týmu. Pěkné. Dobrá. Doufám, že jsem týmu neudělal nějakou ostudu tady. Já vůbec o tom nepochybuju, věřím, že i tví kolegové budou spokojení a jak říkám, pokud byste cokoliv dodatečně měli, tak pokusíme se ještě pro vás nějakou odpověď třeba i získat. Díky a brzy na viděnou u nějakého dalšího takového videa. Mějte se hezky. Ahoj.